Film Export Home Video uvádí britský dokumentární seriál Keltové. Velkolepé a záhadné Stonehenge. Majestátní megalitické stavby. Stonehenge severu, Callanish. Obrovské vzpřímené kameny z dávnověku, spojované s Kelty, národem žijícím na západním okraji Evropy. To vše jsou doklady úchvatné, často však mylně vykládané historie. Kolébka Keltů leží daleko od míst, která dnes obývají. Cestovatelé z vyspělých středomořských zemí se s tímto podle nich podivným národem poprvé setkali v pralesích střední Evropy. Staří Řekové jako první zaznamenali jejich jméno – Keltoi. V čem jim připadali podivní? Jednu z odpovědí přináší jeskyně v Býčí skále v Moravském Krasu. V 19. století zde byly nalezeny předměty a lidské pozůstatky, které svědčily o tom, že tu kdysi došlo k hrůzné události. V 5. století před naším letopočtem tady bylo kultovní místo, ve kterém proběhla masová rituální oběť. Na místě bylo nalezeno mnoho useknutých lidských končetin. Lebky nesly stopy krutého násilí. Celkově zde bylo obětováno asi 40 osob, převážně žen. Zabito tu bylo také několik koní. Tyto nálezy vyvolávají děsuplné představy. Archeologové nevylučují, že zde proběhl rituální pohřeb mocného keltského náčelníka, kterého na onen svět doprovodili jeho ženy a členové družiny. Společně s nimi byly pohřbeny i různé dary a upomínkové předměty, jako tato bronzová soška býka, zlatý náramek, nebo náhrdelník z drahocenného jantaru. Jedna z lebek byla použita jako pohár. Někteří archeologové se domnívají, že by mohlo jít o lebku právě pohřbívaného náčelníka. Všude ležely rozesety důkazy o hromadné lidské oběti. S rituály prováděnými v Čechách a na Moravě se shoduje i tento nález z Rakouska. Jde o velkou číši nesenou bohyní a jejím doprovodem. Vpředu dva válečníci drží v rukou velké jelení parohy. Jsou zde také nahé ženy a válečníci se špičatými čepicemi. Mnozí se domnívají, že jde o zobrazení rituální oběti keltské bohyni plodnosti. Keltové také uctívali slunce, které po obloze táhne mýtický kůň. Toto zvíře hrálo v historii Keltů významnou roli. Asi před 3000 lety proběhly ve východní části ruských stepí prudké změny. Byly způsobeny rychlou proměnou klimatu. Zemi začalo sužovat sucho.
úroda se stále snižovala, kdysi bohaté pastviny vysychaly. Místní obyvatelé se museli vydat na západ. A s nimi jejich koně. Někteří z nich, staří řečtí spisovatelé jim říkali Kimériové, se vydali na jih k Anatolii. Další putovali na západ do maďarských plání a dál podél údolí Dunaje. Kůň byl v Evropě ochočen už mnoho set let předtím. Teprve teď ale přestal být jen tažným zvířetem. Lidé z východu totiž dokonale zvládli umění jízdy na koni. Pro Kelty byl kůň naprosto nenahraditelný. V době míru, války i v náboženství. K dalším převratným změnám tehdy docházelo v technologii. Evropa postupně přecházela od doby bronzové do nového věku. Člověk se naučil zpracovávat železo. Železo sráželo k zemi lesy a bohužel často i lidi. Stalo se neodmyslitelnou součástí života Keltů. Od 8. století před naším letopočtem začínali Keltové vytvářet ve střední Evropě nové společenství. První nálezy pocházejí z 19. století z Rakouska. Jméno prvnímu keltskému období dalo městečko Hallstatt, ležící na břehu stejnojmenného jezera. Pro ty, kteří ví něco o keltském jazyku, se jedná o příznačné jméno. Hall je totiž keltsky sůl. Skrývá se i v názvu nedalekého města Hallein a mnoho napovídá o důvodu, proč v prehistorických dobách mělo toto místo velký význam. Sůl však nenajdete ve městech, ale v horách, tyčících se nad nimi. Archeologové tu dodnes mají co dělat. Všude okolo se nalézají prehistorické doly. Sůl byla životně důležitá surovina pro přípravu potravy. Celá oblast je jeden obrovský labyrint chodeb. Surovina dobývaná ze solných dolů byla ceněna mnohem víc než životy těch, kteří v nich pracovali. V tehdejších dobách se sůl používala ke konzervaci potravin. Konzervovala ale i pozůstatky těch, kteří tu dolovali. Kousek látky. Hornická sekera. Kůže. Dokonale zachovaný hornický bak, podobně jako další jednoduché předměty jeho majitele. Pohár ze zvířecího rohu. Čepice se střapcem. Skrovné oblečení a hornický krumpáč. Pracovní podmínky zde musely být strašné. Horníci byli v podstatě jeskynními lidmi, pracovali, jedli a spali v těchto slujích až do své smrti. Lidský život v té době neměl moc velkou cenu, důlní neštěstí byla častá.
Tohle veliké důlní dílo prošlo hned několika fázemi výstavby. Můžeme to zjistit třeba z toho, jak se v delším časovém horizontu používaly různé důlní techniky. Navíc, jak jsme zjistili, tento velký důl byl nakonec úplně zavalen mocným bahenním proudem. Bahno bylo slané, proto se tu dobře zachovala řada nálezů. Konstrukci dřevěné výstuhy, kterou tady vidíte, tento proud smetl a pohřbil pod sebou. My jsme tady udělali velice zajímavý objev. Místo nálezu bylo celé zakryto nánosy bahenního proudu a tyhle rozlámané stojky pod sebou vytvořily dutinu, z čehož je jasně patrné, že konstrukce je starší než bahenní proud. Lidé, kteří tu pracovali a zemřeli, byli otroci. Žili velice skromně. Tady leží několik třešňových pecek, které zbyly po neznámém horníkovi, jenž tu kdysi dávno zahynul. Majitelé otroků byli pohřbíváni v úplně jiném stylu. V roce 1846 objevil jejich pozůstatky důlní inženýr Georg Ramsauer, jemuž moderní archeologie za mnoho vděčí. V místech, kde se dnes nacházejí rozkvetlé alpské pastviny, odkryl ohromné pohřebiště doby železné. Bylo tu nalezeno a pečlivě popsáno přes 1000 hrobů. Některé mrtvoly byly podle tehdejšího zvyku spáleny. V mnoha hrobech badatelé nalezli bohatě zdobené bronzové nádoby. Na této vidíme symboly slunce a ptáků připomínajících kachny. Další mrtvoly byly pohřbené do země, někdy dokonce v párech. Někteří neboštíci odcházeli na onen svět ozbrojeni, i když to nutně neznamenalo, že tam budou bojovat. Tato bronzová pochva s úzkým železným mečem je nádherně zdobená. Dva muži na ní mezi sebou drží paprskovité kolo, symbol slunce. Je tu zobrazena i bitevní scéna a vojáci na koních. Na onen svět odcházeli lidé s pýchou. Život na zemi byl poměrně krátký, jak pro muže, tak zejména pro ženy. Tento graf, znázorňující věk, ve kterém ženy umírali, ukazuje nápadně vysoké hodnoty v rozmezí od 13 do 26 let. Zde vidíme důvod, proč tomu tak bylo. Skupinu ženských koster spolu s pozůstatky lidských embryí. Jsou to ženy, které zemřely při porodu. Společně s nimi byly pohřbeny jednoduché, za to ale drahocenné šperky. Archeologové stále dychtí po nových objevech. Proto v této části Rakouska můžete každé léto narazit na nové vykopávky. Doktor Kurt Zeller řídí archeologický průzkum na velice romanticky pojmenovaném místě Hrob 106. Lupiči z něj kdysi mnoho věcí ukradli, další zničili a rozbili. Jedná se o hromadný hrob. Toto tělo bylo společně se 4 jinými spáleno. V hrobě 106 lze vedle sebe nalézt oba typy pohřbívání. Toto tělo bylo pohřbeno do země. Pozůstatky jsou co nejopatrněji výjmuty a odeslány k další analýze do laboratoře. Pravděpodobně se jednalo o muže a zřejmě velmi bohatého.
Podle řeckých a římských zpráv byli Keltové světloblasí, vysocí a svalnatí. Řada zdejších nálezů tomuto popisu dobře odpovídá. Je ale hodně nebezpečné z toho činit nějaké závěry. Mnohem důležitější jsou četné důkazy o tom, že se jednalo o vysoce diferencovanou společnost, v níž vládli aristokraté, jejíž pohřby byly stále nákladnější a honosnější. Majitelé dolů z tohoto regionu bohatli z obchodování se vzácnou solí, která se přes Alpy vyvážela na jih do zemí Středomoří. Sůl ale nebyla jediným artiklem, se kterým obchodovali. Pokud se ptáte, jestli v době železné existovali otroci, pak vám mohu odpovědět, že jsem si tím téměř jist. Lidé z vyšších společenských vrstev určitě v dolech nepracovali. Byli to docela obyčejní lidé, zřejmě v tak značném stupni podřízenosti, že se to dá srovnat s otroctvím. Navíc řečtí obchodníci za svoje luxusní zboží požadovali odpovídající náhradu a je velmi dobře možné, že velcí náčelníci jim platili otroky. Tahle myšlenka se sama nabízí, i když ji samo sebou dokázat nemůžeme. Taková tedy byla kolébka Keltů. Jak se jejich osud vyvíjel dál? Ve střední Evropě té doby žádné silnější politické organizace neexistovaly. Nebyla tu žádná velká mocenská centra. To se nyní mělo změnit. Začaly vznikat nové obchodní cesty. V prehistorických dobách se využívaly zejména vodní toky, které umožňovaly nejrychlejší a nejefektivnější způsob dopravy. Ten, kdo ovládal vodní toky, kontroloval i obchod. S obchodem a bohatstvím však přišly i obtíže. Války a drobné půtky byly prakticky nevyhnutelné. Proto na kopcích vznikala nová opevněná hradiště, která chránila hlavní obchodní trasy. Keltové je stavěli tak, aby maximálně využili ochranné vlastnosti terénu. Doplňovali je obrannými valy, příkopy a dřevěnými i částečně kamennými hradbami. Uvnitř stály jednoduché obytné chýše o čtvercovém nebo obdélníkovém půdorysu s doškovými střechami. Kamenné domy Keltové nestavěli. Zvláště významné bylo hradiště, které ovládalo velký úsek toku Horního Dunaje a obchodní cestu, která tudy vedla Hojneburg. Tento kopec je jedním z nejlépe prozkoumaných archeologických nalezišť v Evropě. Každou sezónu sem přicházejí další badatelé. Noví studenti provádějí nové studie. Vzhledem k tomu, že Keltové stavili svá obydlí převážně ze dřeva, není tu mnoho, co by se dalo objevit, kromě kamenných hradeb. I uvnitř hradiště se toho dá najít jen málo. O to větší pozornost je případnému nálezu věnována. Toto je malý kousek jantaru. Tato palmeta s portrétem keltského náčelníka byla nalezena až poté, co byla vykopána forma, v níž byla ulita. Keramika prozrazuje silný vliv Středomoří. Tvar a malování jednoznačně svědčí pro řecký původ. Kelty civilizace na jihu silně přitahovaly. Je to dobře vidět i na hojneburských hradbách. Archeologové zde odkryli hradby zbudované z nepálených cihel. Ty ve zdejším klimatu moc dlouho nevydržely. Jsou postaveny na původních kamenných hradbách.
Keltové staré řeky prostě okopírovali. Vně hradeb pevnosti leží několik pohřebních mohyl. Poslední místo odpočinku bohatých vládců Hojneburgu. Mezi těmito majestátními hroby je i mohyla zvaná Homichel. Je ze všech největší, bohužel byla už ve starověku částečně vypleněna. Na mohyle stávala pravděpodobně tato kamenná socha. Zobrazuje nahého muže s dýkou, nákrčníkem, takzvaným torkvésem a s jednoduchou kónickou čapkou. Možná, že znázorňuje pohřbeného kmenového krále. Před 25 lety jeden amatérský archeolog, který pracoval na bohatém statku poblíž Stuttgartu, přesvědčil své profesionální kolegy, aby prozkoumali mohylu u Hochdorfu. Badatelský tým vedl Jörg Biel. Objevili něco úchvatného. Zcela neporušenou královskou hrobku. Tělo kmenového krále mělo na sobě drahocenné šperky, široký zlatý náramek, nádherně zdobenou dýku uloženou ve zlaté pochvě, a torkvés, symbol moci a autority, který byl vytepán z jediného kusu zlata. Archeologům se dokonce podařilo zrestaurovat panovníkovou špičatou čapku vyrobenou z březové kůry. Obuv byla zdobena tenkými plátky zlata s bohatými ornamentálními reliéfy. Kde si tu žila velmi početná společnost. Muž, který zde byl pohřben, byl místní panovník. Pravděpodobně šlo o hlavu dynastie, vládnoucí rodiny. Byl to velmi vysoký muž, měřil 186 cm. Jeho tělo leželo na této bronzové pohovce. Tehdy byla pokryta zvířecími kožešinami a jutou. Lůžko nese 8 bohatě dekorovaných ženských postav. Na zadní části je zobrazen pohřební vůz se 4 koly a válečníkem. Pravděpodobně jde o zobrazení samotného vladaře. Vůz doprovázejí stylizovaní tanečníci. Tento 4-kolový vůz je nejcennějším nálezem v hrobce. Podobné vozy byly sice nalezeny v mnoha jiných mohylách, tento je ale unikátní. Našemu kováři trvalo celé 2 roky, než jej zrekonstruoval. Je pobitý dekorovaným železným plechem a skládá se z 1,5 tisíce částí. Jeho rekonstrukce stála víc než nový Rolls-Royce. To jen ukazuje jeho cenu. Nejen dnes, ale i v tehdejší době. Na tomto nádherném voze byla rozložena souprava bronzového nádobí. Mělo sloužit slavnostní hostině na uvítanou na onom světě. Servis byl určen pro 9 osob. Podle řeků, u kterých bylo shromáždění usnášení schopné při účasti nejméně 9 osob, bylo toto číslo ideální i pro hostinu. Zrekonstruován byl také vladařův pohár v podobě rohu. I tady je patrný důraz na radostné chvíle, které mrtvého očekávají. Nic zde nesvědčí pro budoucí nepříjemnosti nebo boj.
dokonale zrestaurovaná obrovská nádoba opět dokládá důležitost pití a hodování, které zemřelého očekávali. Její lem zdobí 3 sošky lvů. Tato zvířata Keltové nemohli znát, jsou tedy dalším důkazem středomořského vlivu. Jeden z lvů se ale liší a je trochu zvláštní. Jako lev ani moc nevypadá. Jeden z řeckých lvů se asi ztratil, tak ho Keltové museli doplnit. Skutečného lva nikdy neviděli, přesto se ho pokusili znovu vyrobit. Nešlo ale o přesnou kopii, uplatnili přitom svůj vlastní umělecký styl. Pilová analýza prokázala, že hochdorfský vladař byl pohřben koncem léta. Byl představitelem místní aristokracie, která si užívala značného jmění nahromaděného za dnů převratných změn. Toto je dnešní Marseille. 600 let před Kristem zde Řekové založili velkou obchodní stanici. Měla značný vliv na keltskou společnost v Evropě a významně přispěla ke zbohatnutí keltské aristokracie. Díky ní řecké zboží, jejich životní styl a zvláště víno proudili do světa Keltů více než kdy v minulosti. Řekové nový přístav pojmenovali Massalia. Z Mont Lassoa bylo možné ovládat široké okolí. Procházela tudy důležitá obchodní stezka, která směřovala od údolí Róny podél Sény dál na západ. Na vrcholu pahorku stálo typické opevněné hradiště té doby. V něčem se ale od ostatních lišilo. V roce 1953 byl na jeho úpatí u vesnice By odhalen nejbohatší keltský hrob ve Francii. Mezi prvními předměty zde byl nalezen obrovský bronzový kráter na víno. Víko nádoby bylo dobře zachovalé, stála na něm soška ženy. Snad princezny nebo bohyně. Podle velmi dobře zachovalé lebky byl vytvořen model hlavy. Nalezeno bylo i několik dalších kosterních pozůstatků. Archeologové se dnes přou o to, zda šlo o ženské nebo mužské tělo. Prince nebo princeznu? Nalezl jsem značně neúplnou kostru velmi drobné osoby s málo vyvinutými svaly. Měla skutečně hodně malou postavu, vysokou asi tak 120 cm. Na pozůstatcích byly patrné různé patologické změny. Zjistili jsme, že měla vykloubené oba kyčelní klouby. Muselo k tomu dojít ve velice útlém věku, možná i při porodu. Osobně jsem přesvědčen, že to byla žena. Velice malá žena. Musela mít zvláštní chůzi, při které se kolébala ze strany na stranu jako kachna. Byla ale schopná chodit, protože měla postižené obě strany najednou, což je v tomto případě lepší. Měla také zkroucený obličej. Její hlava byla lehce ukloněná na jednu stranu. Ne sice moc, ale muselo to být patrné. Určitě nevypadala tak, jak si obvykle představujeme princeznu. Určitě to také nebyla princezna válečnice. Kola jejího pohřebního vozu byla sejmuta a opřena o stěnu dřevěné konstrukce hrobky. Na místě byly nalezeny obvyklé osobní šperky a překrásný zlatý nákrčník. Keltský symbol autority. Jedná se o nádhernou ukázku řemeslné práce. Je velice elegantní a na koncích jej zdobí malé sošky řeckých Pegasů. Nikde ale jediná stopa po zbraních. Vyvstává otázka, co bylo zdrojem její moci.
V období před vznikem prvních států existovaly v zásadě dva způsoby, jak získat moc. Jedním z nich bylo prokázání válečnických schopností, které člověku mohly vynést titul válečného vůdce. Byl tu ale také vůdce pro období míru. K dosažení tohoto titulu bylo asi nutné, aby člověk měl jiné schopnosti, mezi které zřejmě patřila schopnost komunikovat s nadpřirozenými mocnostmi. Fyzická síla nebo bojové umění k získání titulu v době míru asi nestačily. Skutečnost, že tato osoba neměla u sebe žádné zbraně, svědčí proto, že i když se jednalo o člověka s velikou politickou mocí, na druhou stranu to asi nebyl žádný válečník. Zřejmě šlo o vůdčí osobu pro období míru, kdy kmen potřeboval spíše náboženského vůdce. Nálezy v hrobce jsou nápadné tím, že většina z nich má něco společného s vínem. Jsou zde nádherné džbány. Řecké poháry na víno, zdobené válečnými výjevy. A obrovský bronzový kratér, měsidlo na víno, do kterého se vešlo skoro 1000 litrů. Předpokládá se, že šlo o dar od Řeků, jejichž válečnické schopnosti jsou na jeho stěnách pyšně zobrazeny. Jsou zde hlavy bohyní v podobě Gorgony. A také hadi a lvy. Víno se těšilo velké vážnosti. Tihle lidé si velice cenili toho, že alkoholické nápoje mají schopnost přivést člověka do změněného stavu vědomí. Zejména zpočátku se nepilo jen tak bez vážného důvodu pro zábavu jako dnes, ale šlo o součást hluboce náboženských rituálů, kterých se mohli zúčastnit pouze vážení členové kmenové elity a válečnická družina. Víno tak přispívalo k upevňování moci vůdce kmene, který byl v tomto případě spíše šamanem. Proč ale tato osoba měla tak honosný pohřeb? Podle mě šlo o cílevědomý záměr. Jeho smyslem bylo pohřbít nejen tuto osobu, ale i vše, co s ní a s jejím životem bylo spojeno. Pohřební obřad musel mít silný sociálně-psychologický účinek. Vlastně se jim lidu sdělovalo, že skončila určitá éra, protože něco, co bylo její součástí, se nenávratně stalo minulostí. A to se také stalo. Krátce po pohřbu byla pevnost na Mont Lasua opuštěna. Keltský svět nyní čekali převratné změny. Inishmore, největší z eranských ostrovů ležících kousek od západního pobřeží Irska. Jeho obyvatelé jsou pokládáni za pravé nefalšované Kelty. Dodnes hovoří gaelsky a žijí na moři nebo u moře. Celá krajina, společnost i místní lidé mají typický keltský charakter. Jak se sem ale Keltové vlastně dostali? Tato zdánlivě jednoduchá otázka dodnes vyvolává vášnivé spory. Celé Irsko z počátku doby železné je pro archeology stále plné záhad a nevyjasněných otázek. Jsou tu zbytky staveb, jako je Dan Anges. Nikdo ale nemůže s jistotou tvrdit, že se jedná o bývalou keltskou pevnost. Moře mělo na všechny tradičně keltské země západní Evropy hluboký vliv. Moře ale tuto oblast významně ovlivňovalo už dávno před keltskými časy. Po námořních cestách Atlantiku odpradávna připlouvalo zboží a s ním noví lidé.
Cornwallské pobřeží je plné míst, která napovídají, proč byla tato země kdysi tak přitažlivá. Toto je důl z 19. století. Přestože byl opuštěn už před 100 lety, jeho stěny jsou ještě i dnes bohaté na kovy. Víme už, že po celém atlantském pobřeží bylo dolováno zlato a měď. V Cornwallu byl hlavním bohatstvím cín, v době bronzové životně důležitý kov. S podobnými ingoty cínu se obchodovalo po celé Evropě. Tradiční keltské země, táhnoucí se od Bretaně přes Cornwall, Wales a Irsko až po Skotsko a mnoho jeho ostrovů, jsou dnes považovány za odlehlé oblasti. V prehistorických dobách tomu ale bylo jinak. Až do 60. let 20. století převládala představa, že na tyto ostrovy se Keltové dostali z pevniny ve velkých přistěhovaleckých vlnách po námořních trasách přes Atlantik a Irské moře. Podobným způsobem, jako byla osídlena východní část Británie, na kterou osadníci připluli přes Severní moře a kanál La Manche a využívali přitom přirozených přístupových míst, jako bylo ústí Temže. Tyto námořní cesty jsou důležité i dnes, především pro obchod. Je ale hypotéza, že v dávné minulosti došlo k invazi Keltů z kontinentální Evropy na britské ostrovy skutečně pravdivá? Osobně se domnívám, že populární teorie, podle které existovalo něco, co bychom mohli nazvat příchod Keltů, tedy lidí, kteří se říkali Keltové a připluli do Británie a Irska v době okolo roku 1000 před naším letopočtem, nemá žádné opodstatnění. Žádný příchod Keltů neexistoval. Irští archeologové by dali nevím co, kdyby našli cokoliv, co by svědčilo o příchodu Keltů, a přesto nikdy nic nenašli. Jestliže má ale profesor Renfrew pravdu, je nutné hledat jiné vysvětlení. V této škole na ostrově Skye je dodnes skotská gaelština vyučovacím jazykem. Je to nejstarší aktivně používaný jazyk v Evropě. Jak se sem ale dostal? Když zavrhneme představu, že existovala nějaká velká keltská migrace do Británie, tak vyvstane velký problém týkající se jazyka, protože řeč, kterou se v Británii hovořilo a ještě na několika místech hovoří, patří mezi keltskou skupinu jazyků. Jazyků, kterými se mluvilo v Galii a v dalších zemích kontinentální Evropy. Můžeme to nějak vysvětlit? Podle staré teorie došlo k několika přistěhovaleckým vlnám, při kterých se na ostrovy dostalo několik keltských kmenů. Dnes ale už víme, že keltské jazyky jsou velmi staré, takže je můžeme datovat až do období mladší doby kamenné, nebo ještě do starší minulosti. V té době ale celá západní Evropa už byla v neustálém kontaktu, zvláště podél atlantských břehů, od Španělska přes Francii až po britské ostrovy. Lodě brázdily vody oceánu sem a tam a převážely kovy i nové osadníky. Při takovémto stálém kontaktu jistě vzniklo něco jako pozdější lingva franca, mezinárodní řeč, kterou se různé národy mezi sebou dorozumívaly. Myslím, že se na keltštinu musíme dívat právě z tohoto pohledu. Přejdeme nyní na půdu genetiky a výzkumu DNA, který v současné době v Británii probíhá. V rámci celosvětového projektu mapování genetického kódu člověka se snažíme vytvořit detailní genetickou mapu Británie. Pod Británií míním Skotsko, Anglii, Wales, Cornwall a Irsko. Zároveň se pokoušíme zjistit, jaký vliv na britskou populaci měly národy známé z historie, jinými slovy, jak Vikingové, Kelti a Anglosasové ovlivnili složení populace žijící na britských ostrovech. Mapa
Máme už k dispozici řadu prehistorických vzorků DNA. V této souvislosti nás především zajímá mitochondriální DNA, která se dědí pouze od matky. Kdysi zhruba před 20 tisíci lety žila jedna matka přezdívaná Hanna, jejíž geny má přes 30% evropské populace. Pravěká matka fialové skupiny lidí žila někdy před 40 tisíci lety. Matka lidí z oranžové skupiny před 15 tisíci lety. Zvláštní pozornost je věnována červené skupině lidí spojovaných s příchodem zemědělství. Jejich společná matka žila před 8 tisíci lety. Tato žlutá skupina příbuzných nedávno objeveného ledového muže z Alp má společnou matku, která žila před 13 tisíci lety. Nakonec tu je relativně malá skupina lidí, žijících v Británii a ve Spojených státech. Z těchto skupin se skládá populace britských ostrovů. Každý obyvatel má ve svých genech obsaženo vodítko, které ukazuje na jeho předky. Lidé ale mluví určitým jazykem a jazyk se dá naučit. Takže pro keltské jazyky žádná specifická DNA neexistuje. Jsem přesvědčen, že první zemědělci u nás už hovořili protoindoevropským jazykem, ze kterého se v jednotlivých regionech vyvinuly takzvané keltské jazyky, jak jim říkáme dnes. Jednalo se o složitý kontinuální proces, který probíhal od doby postavení Stonehenge přes dobu bronzovou a dobu železnou až po vznik prvních velkých společností s panovníky a válečnými vůdci, se kterými se setkal Cezar a o kterých píší i další tehdejší spisovatelé. Tedy společností, které v 18. století začaly být popisovány jako keltské, ačkoliv Cezar Kelty v Británii nebo v Irsku nikde výslovně nejmenuje. In Britain or in Ireland. Profesor Brian Sykes, vedoucí britské skupiny pracující na výzkumu DNA, navštívil školu v Lampetru v jižním Walesu, aby od žáků získal vzorky DNA. Feškema, kvodidá, good morning. Všichni víte, co kvodidá a good morning znamená. Feškema je to samé ve skotské gaelštině. Gaelština patří mezi keltské jazyky a já jsem to použil proto, že je to právě jazyk, podle čeho se určuje, kdo je Kelt. Jazykem z této jazykové skupiny se hovoří na severu a severozápadě Skotska, na Hybridech, hovořilo se tak i na ostrově Man a samozřejmě se jimi dodnes hovoří v Irsku a Walesu. Dnes už zaniklým keltským jazykem se hovořilo v Cornwallu a dalším místem, kde se mluví keltsky, je Bretaň. Dnes se s vaší pomocí pokusíme zjistit, jestli tato skutečnost má biologický podklad, jestli existuje něco takového, jako je Kelt v biologickém smyslu. K tomuto účelu použijeme analýzu DNA, která se nachází v každé buňce lidského těla a kterou jsme zdědili od svých vzdálených předků. S její pomocí se pokusíme dokázat, jestli vedle jazykové tradice existuje i biologický základ keltské tradice. Jak už jsem řekl, DNA obsahuje každá buňka našeho těla. My k testování použijeme buňky sliznice úst. Ty se odebírají pomocí tohoto tampónu. Prosím vás proto, abyste každý uchopili do ruky svůj tampón, takto, strčili jej do úst a otáčivým pohybem ho otřeli na vnitřní straně obou tváří. Asi takto. Nejdříve setřete sliznici na jedné straně, dobře, a teď na druhé. Tímto způsobem se na tampon odeberou vaše buňky se spoustou DNA, kterou pomocí nejmodernější technologie podrobíme genové analýze a získáme tak potřebné výsledky. K tomu ještě potřebujeme vědět, odkud pocházejí vaši rodiče a prarodiče. Vyplňte proto prosím formulář, který máte před sebou, abychom vás mohli přesně zařadit do genetické mapy Walesu.
Žáci této školy žijí 50 kilometrů od jedné z největších megalitických staveb Británie, Pentre Ivan. Postavili ji lidé mladší doby kamenné a je spojována s prvními zemědělci v západní Británii. Jsou její stavitelé příbuzní obyvatel Lampetru? Dobrý den. Tady nesu vzorky z Lampetru a tady jsou vyplněné formuláře. Testovaní žáci z Lampetru tvoří bez pochyby jednolité kulturní společenství. Všichni například hovoří walesky. Biologické testy jsou ale něco jiného. Kdyby Keltové byli geneticky výlučným kmenem, příbuznými se svými kulturními předky ze střední Evropy, potom by měli mít společné geny. Jejich mitochondriální DNA by se měla shodovat. Toto je rozhodující vědecký test. Výsledky sekvence DNA těžko může někdo zpochybnit. Tyto sekvence jsou pro každého jedince zcela unikátní, jak ukazují i výsledky žáků z Lampetru. Lze tu ale nalézt nějaký společný typ? Dá se říci, že v západní polovině Británie, to znamená v Cornwallu, Walesu, západním pobřeží Skotska, Hebridech a ostrovech na západ od Skotska, nacházíme zcela odlišný obraz, odlišný typ než ve východní části Británie. Tento rozdíl je markantní na první pohled a zdá se, že zde existuje už velice dlouho. Typ, který se nachází na východě, vznikal na základě vlivu přistěhovalců z kontinentu. Tím mám na mysli z dnešního Německa, Francie, Nizozemí a Dánska. Západní typ byl formován více lidmi přicházejícími z atlantského pobřeží, tedy původně ze Španělska a Portugalska, kteří se přes jižní Francii dostávali až do Bretaně a Cornwallu a odtud dál na sever. Obě tyto skupiny lidí se kdysi setkaly v Británii. Jedná se tedy o velice staré typy, které můžeme ztotožnit se staviteli megalitických staveb postupujících na sever podél pobřeží Atlantiku. Výsledky z Lampetru se shodují s celkovým obrazem. 34% žáků má společné předky z doby před 34 tisíci lety. Předkové 25% žáků pocházejí z časů, kdy byly budovány megalitické stavby. Nebyly nalezeny žádné stopy po Keltech ze střední Evropy. A tak stavitelé Pentre Ivan, Kalaniš, lidé, kteří do Británie přinesli zemědělství a stavěli velké kamenné monumenty, postavili i Stonehenge. Oni a jejich předchůdci jsou pravými předky obyvatel keltských zemí Británie. Kdo tedy vůbec jsou Keltové? Obsah výrazu Kelt se v současnosti stal předmětem velkých vědeckých sporů. A myslím, že zcela po právu, protože zvláště v minulosti jsme slovo Kelt používali, řekl bych, přímo lajdácky. Bez pochyby existovala skupina keltských jazyků, kterou se hovořilo ve velké části západní Evropy. Jestliže ty, kdo hovořili keltsky, budeme označovat jako Kelty, tak to je v pořádku. Kelty ale můžeme definovat také na základě uměleckého stylu a náboženských představ, které se v umění projevovaly. I v tomto případě se jedná o velkou část západní Evropy. Kdybychom ale měli výraz Kelt použít pouze pro ty, kteří se sami za Kelty považují, tak by šlo o mnohem menší entitu. Například Britové o sobě nikdy neřeknou, že jsou Keltové.
V tomto úzkém smyslu mnoho lidí, které bychom jinak považovali za Kelty prohlásit nemůžeme. Je to velice složitá otázka. V minulosti jsme výraz Keltové používali nepřesně. Podle mého jej můžeme používat dál, ale jen za předpokladu, že si budeme uvědomovat jeho neurčitost. Má sice svůj nesporný základ, ale jednoznačný rozhodně není. V tom také tkví jeho půvab. Půvab v něm určitě je. Keltové totiž dodnes zůstávají jednou z největších záhad Evropy. Na pořadu spolupracovali dramaturg Dušan Jurčík, překlad Ivan Kušiak, odborná spolupráce Anna Bauerová, zvuk Martin Kostelník a Ladislav Krýsl, produkce Marcela Tumová a Daniel Růžička, komentář četli Richard Honzovič, Jiřina Pachlová a Jan Šimik. Režie Tomáš Jančařík. České znění ve spolupráci s Film Export Home Video vyrobila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka. Film Export Home Video a Česká televize 2001.